Uvazám, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady po hrozně dlouhý době s Housem i s Baxem zároveň. Čau kluci, jak se máte? Čau! Steve, po 100 letech. To se děje. 100 letech, ty hoši, co se stalo, že tady jsme? Nechápu. To se děje. Ještě nám tady chybí vedry, ale třeba ho přibereme i příště. Nedá se nic dělat. Je nám to líto. Ale já jsem si pro kluky přichystal skill test. Což... Ne. Ano. Schválně, to ano. Je přivítání pro House, co asi vymyslíme, tyve, jo, co nebude jít ze všeho nejvíc. BMX skill test. Je to BMX, ne, vidíte to nalevo, jak to je úzký? Ne, oh, ne. Hej, já už vím teď. Vy jste taky ve vzduchu, jo, dobrý. Jo, jo, to hele, to, jak se ovládá kola? Já nevím, jak se ovládá kola, nebo jak se skáče. Mezerníkem, ne, nebo backspacem, nebo něčím? Hej, kamo, mezerníkem se skáčem, mezerníkem ne, shiftem. A počkej, a jak se běží, nebo jak se jako jede rychle na BMSku, musím klikat? Shiftem. Dobrý, jedu, nebo letím spíš, dopadnu, ne. Pak si úplně na stejném místě, Kamo, pojď těsně u toho checkpointu. Mějte se, papa. Tamo, tak to bylo extrémně klač. Tak pojď. Nice, dobrý. Jo, já už jsem dole, já už to si děláte. O, to bude fakt těžký, hoši. Vy si myslíte, že to nebude těžký, ale ono to bude fakt těžký. Musíme na sebe čekat, tohle je skill test, hoši, jo? Dobře, tady... budeme na sebe čekat. Čekám na vás. Ne, to je špatný směr, to je špatný směr. Jo, aha, dobrý, dal jsem to. Hej, bači, čus. Jdeme? Mente? O, co se bude dít tady? Ne, moment. Mě úplně rozčilo, jak to samo jede dopředu. Jo. Když dáš caps lock, tak to totiž jede samo, podle mě. Fakt? Dobrý. Se stěžuju. Hoši, to je úzký. Je to hrozně úzký. What? Je to hrozně úzký. Počkejte na mě. Ty vole, hoši, to je... To si dělat... What? Ne, já už jsem byl takový kousíček. Já už jsem byl u checkpointu. To ne. Já tohle tak nesnáším. Tohle je fakt dár. Motorka, na ty kdyby to aspoň nejelo samo. Ty vole. Ten špek to nedá. Ježiš, to je zase nápad tohle. Hele, hoši, je to skill test. Musíte ukázat váš skill, anebo odejít navždy. Tady máš třeba 20 YouTube, se kterýma můžeš skill testy nahrávat. Ty si vybereš na dva jiní. Ale já vím. Absolutně. Hele, protože s váma je sranda, hoši. S váma je sranda. Ne, proč jsem... A nebo má pocit, že jsme moc špatný na to, aby ukázal ten pravý skill. Ne, on totiž je špatný ve skill testech a chce najít někoho horšího. I jako takhle, nemůžu říct, že to není pravda. Nemůžu říct, Bugs se tímhle vlastně zdysil sám, což nějakým způsobem akceptuju. A trochu se mi to líbí, ale takže ne, možná jo. Dopneleš, do to nejde! Ty vole, ty stehna teďka, pojď. Oži, už jste nějak vymysleli, jak to funguje, aby to nejelo samo. Jo, už jsem na to přišel. Dal jsem to! Jako fakt? Jel jsi s kapslokem nebo bez něj? Já nevím, mně to přijde, že to stejný. Okay. Tak teda, hodně štěstí u toho dalšího. Hej, jako já jsem BMX buch, ale jako hodně štěstí, tohle nevím, jestli dáte. Počkej, on mi to nechce vědět, tak šlapej vole! Ne, musíš tlačit, kámo. Já mám možná trochu problém, hoši, mám trochu problém. Hauze, tak pojď. Já tam se, ne, čekejte na mě. Čekám na mentor. Stejně ty věci, kde vypadáte dobře, se vystříhaj. To vůbec nevadí, hoši, žádný stres. Mohli bys to možná. Kam mohli bys ho bloknout? Hej, pojď! Neblokujte to! Tady. Hoši! Pojď, takhle, jak já. Vidíš to? Pojďte se na to vykašlat. Ne! Počkej, ty to teďka nevíš, ty vůbec nevíš, co teďka tě dělá. Já. Pomej, jest! Jsem tam. To je jasný kebel, musíš si vypnout ten kapslo. A musím tady skákat, nebo co mám dělat? Ne, nemusím. A já jsem skočil. To ani nefunguje kapslo, asi já to hledám, hoši. Jo, tady v tom mi můžete věřit. Tohle už je easy proti tomu, co jsme jeli předtím. Jo, ono to je dál, než jsem myslel. Sorry. Dál, než jsem to myslel. Fokus, mente. Už se fokusu. Pojď, čekáme tady na tebe. Uvítat si výbor. Nevím, jak jsem to udělal. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Rovně, no tak to je super, že se teďka tady trafíme. Nemusíš to udělat. Super. Sorry, Baxi. Hele, podívej, musíš akorát takhle rovně. A jedem. Jo, jasně, ty prostě musíš net rovně, chápu, Baxi, občas bych tě měl poslouchat. Jedem. Kamo, já to dávám teďka. Já vůbec nechci ani mluvit s váma, aby to... Ne! Tyve, tohle není ale vůbec jednoduché, jak ono to zase vypadá. Ale tak jako... Ono stačí na mě trochu bokem, že jo? Ne, ono, prostě ty vyskočíš a jenom trošičku jedeš bokem a seš v háji. A to já normálně mám rád jako ježdění bokem, víš jak, ale tady... tady ne. Ježdění bokem na kole? Driftoval jsi někdy na kole? Kámo, driftoval jsem. Když jsem byl malej, tak jsem driftoval na kole a představoval jsem si jako, že to je v autě.
Spíš to bylo jako, že jsem brzdil a snažil jsem se udělat co nejdelší takovou tu čáru za sebou brzdící. Jo, ale když jsem jezdil na kole, tak jsem dělal taky ty zvukový efekty, víš, jako jsem zjistil, že je to motorka prostě. Okej, okay, to jsem nedělal, ale... To je trošičku divný, jo, ale... To už je možná trochu divný, Kubo. No, ale no, prosím, lidi, no, napište do komentářů, že to děláte taky, nebo no to offense, dělali. No, to nedělá nikdo. Já znám třeba 40 lidí. A ze vzorku 40 lidí to nikdo nedělal. Baxi, nelži tady, že znáš 40 lidí. Ale Baxi, jako 40 lidí, na který koukáš možná na internet, ale jaký kamarády? Ty nemáš žádný kamarády, Baxi. Baxi, tvoji kamarádi na Facebooku nejsou tvoji reální kamarádi. Někdo ti to říct musel. Promiň. Takový dis. Jak to můžeš vědět? Protože... Jsi někdy viděl? Maxi, to, že ti lajknul fotku. To nevadí, kámo, tak jsem třeba s tím zepřál. To, že ti lajknul fotku, kde flexí s novým autem, neznamená, že jsou to tvoji kamarádi. Píši, já chci jenom říct, že už jsem tady. Kámo, já to prostě nedám. Ne, já už jsem... Pojďte mě nějak, něco mi řekni. Max, prostě, čekej na nás, Hauze, čekej na nás. Jeď pomalejš, ono to skočíš, prostě musíš se dostat taky pomalý rychlosti a furt běh. Nechci to dát pomalu, já jsem člověk, který chce rychlý progres. Jo, počkej. Tak to chudák, to je budoucí přítelkyně, ale... Hauze, já už se dávám šanci, jo? Hej, chudák Bugs, on tady prostě dostává furt rekty, jenom. Ježiš, to budou zase hejty. Já jsem to dal! A dal jsi to rychle? Tak čekejte na mě, hoši. Čekejte na mě, víš jak. Ne, vidíte, jak už jsem blízko! Vidíte, jak už jsem blízko! Ne! Chybíme poslední 3 skoky. 10 vteřin, to máš 3 vteřiny na jeden skok. Ne, řekl jsem 30 vteřin mi dej k dobru. Já nevím, kámo, spíš vidíš to? Bych ti dal. Jsou 30, dva no, skoky. Kámo, já tě tam vidím, jako díváš se na nás, ale čas skočit, mente. Ty se musíš do toho života občít. Pojď, jeden skok. Dobrý. Už to dám hošit. To extrémně pusy mod, extrémně pusy. Kámo, takhle pomalu. Ježiši. Dobrý. Už jsem to zvládnul, bylo to dobrý, hoši, díky moc, jedeme. Okej. Okay. Wow, tady skok, toho trošičku větší skok, problém. Skok! Ty vole. Tady musíš skákat, že? Jo. Ale jako nemusíš. Jo, musíš. Dobrý! Tak kámo, to já nedám. Oh shit, a tady wall ride, ne hoši, tady je wall ride s kolem. Jak jsi to udělal? Tady je wall ride s kolem. Wall ride s kolem? Jo, já jsem spadnul. Ne! Tady je wall ride s kolem, přísahám bohu. No. To jsem třeba nikdy v životě nejel. Tve, já asi taky nečověčíš, do při... To není úplně jednoduchý dát wall ride s kolem, podle mě. No, musíš lopat fakt rychle, jako no. Chvíle, jak to nevidím. Jako kámo. Dobrý, jedu. Pořád jdu wall ride s kolem. Začíná mi trošku docházet rychlost. Hej. To zvládnu. Já jsem fakt zvědám. Kdo z nás první dá ten Yes, já jsem ho dal. Já jsem ho dal na první pokus. No, Bože, já jsem se zasek na tom posledním. No tak jo, já vás budu sledovat. Kamo? Ty už jsi to dojel. No já jsem to dojel, já jsem dal celý ten wall ride. Kamo, ale mě ten wall ride nepustí. Hoši, ten wall ride, tenhle je úplně nejvíc basic. Pak tady je takovej, že se budeme normálně nenávidět. Mě to spavnulo, Kamo, jak jsi nabral rychlost za to? Mě to prostě nechce to? Tady je druhej šílený wall ride. Počkej, jak jsi na to ale vyjel. No ale ne nahoru, ty jedeš bokem, jako wall ride. Ty se snažíš vyjet až úplně nahoru, ne? Ne, já ti rozumím. Ty vole, já jedu. Jedeš? A ani se neudělá vlnku, ale já se tam nedoletím. No, ale jo, on vypadá jako, že ztratí rychlost, ale jede. Já teď dělám další wall ride, který je úplně šílený. Udělal jsem to podle mě, ale ještě jako nemusíš dělat vlnku, já se tam dojel. No, tak nemusíš. To a zandal si to? Jo, a ty jsi, že jsi ty? Ty už já, jsi to dal. Já zkouším to další, já zkouším ten další. Vidíš mě? Jsem asi v půlce. O můj bože, to je fakt dlouhý. A úplně hrozně tě bullshituje ten pohled. Ale úplně hrozně. Kámo, prosím. Já jsem jel po té horní hraně. Já jsem taky jel chvíli. Kámo, já teďka taky jedu ten wall ride, kámo, to je tak strašně random. Jedeš úplně ten horní, random. Nebo ne? Jedeš ne, ten poslední? Ne, pak ještě na to spodním, ne. My jsme už jsme u tebe, nebo jestli jsi ho nedal ten další, dal jsi ten další už? Já na něj jedu teď. Jsem už skoro na konci. Kámo, jestli ho dám na první pokus. Ho. Ono se to tady vlní a je to takový lehce nepříjemný. Hej, tady už jedeš skoro vzhůru nohama, jak se to kolo může sakra držet. To je těžký ten level, to si děláš srandu. Vidíš, kde jsem? Vidíš mě? Ne, ty jsi moc daleko tam, kde já už jsem úplně nahoře. Pojď,
pojď, jo, já jsem vyjel ten wallride až na úplně nahoru. O můj bože, tak tenhle wallride je naprosto šílený. Já tě budu chytat, jo? Neber to jako blokování, ber to jako, že tě chytám. Ne, já jsem to posral, ne! Pojď Baxi! Yes! Dobrý, to je v pohodě, Bax padl, ale to nevadí. Tak jo, Baxi, zkusíme ten výtah. Dobře, zkusíme výtah spolu, počkej. Budeš muset být trochu... Počkej, jakým způsobem? Tam budeš muset prostě jenom najet úplně precizně, jo, ne? Musíš být precizně. Ne, mě to vzalo ten checkpoint, takže jsem v klidu. Ale kde je další ten? To musím sem nahoru, to ne. Že ty využíváš bugu tady v té hře, jo? Píšu si. Ne, pojď, já na tebe čekám. Tak spadni dolů a pojď ten elevator dát pořádně. Tak jak bys měl. Počkej, mě to zajímá, co se děje tady dál. Mě to zajímá! Nebojte, čekám na vás, čekáme na hauze. Už se řítím. Fakt, už seš na hauze? Já prostě padám, já ten elevator nemůžu dát, jak to podporu. Stačí najet na tu stopku a ono ti to vynese do checkpointu. Ale tohle nechápeš, jako reálně, když jsme s tím kolem jeli na Mount Chiliad. Ne, ty vole, ale tak do... Tak jsme neměli takovejhle sklon, tohle nejde vyjet. Co? O můj bože, okej, jde to vyjet. Tak jo, Baxi, kde jsi? Vyjel jsi už to? No, mě to zabilo! Pak si musíš doleva. Ne! Ty jsi jel doprava? Ne, v pohodě, můžeš jet doprava, dělal jsi srandu. Mě trolíš, jo. Jo, trol jsem. Ne, nemělo by. Jako je tady trošku sráz teď, ale jestli ten vyjedeš, no, je to v pohodě. Ty ve mě svítí ještě sluníčko do ksichtu, do prči. Hele, Hauzi, žádný sluníčko do ksichtu tam není, co si budem? Teď je tam, přímo proti mě. Pojď, Baxi. Pojď. Ne. Teď nás čeká tahle věc. Ty vole, tak jo. Ty vole, hoši. Co? Baxi, co jsi to právě teď udělal? Kamo, ale byl jsem tam skoro, že? No jakoby skoro jo, ale já nevím, jestli to jet na rychlost je to správný řešení. Já tě disovat nebudu, ale já ti chci říct, že jsem to projel na první pokus. To už dal? Jo. Kamo, co teď? Mám, že jsi mě nechce vypnout ten kapsok, takže mě to furt rozumí. Ne, kamo, chceš něco slyšet? Ty pak musíš jet na zpátek. Baxi, nejedeš proti mě, že jo? Že nejedeš proti směru. Pojďme si říct, kdo pojede v jakým směrem, jo? Je to, já nejsem schopný ani komentovat. Kamo, to je hrozný, že? Ty se úplně musíš soustředit. Ty se musíš... Jak tohle zvládne house, kamo, no tohle vyrageuje. Myslíš? Já si myslím, že jo. Já nezvládnu ani ten výtah, já nechápu, jak jste to dali. O, co? Mě to úplně, aha, jo, mě to... Dali jsme to úplně využil. Přesně tak, jak si to nejspíš ty dal teď. Hele, a to tam mám jít nahoru, jo? Jo, tou úplně strmou cestou. Na stehna. A taky na stehna, tak asi 5 km/h hodině. Jo, to je normální. Jo. Yes! Smakanou postavu v GTA. O můj bože. No, House určitě vyrageuje, protože... Počkej, ale Baxi, ty jsi neuvažoval nad tím, že po tom, co se dostaneme tam, tak se musíme dostat i zpátky a... To je, kámo, strmý jak hajzl. Kámo, ale tam není checkpoint, že? Nebo já? Není, tam není checkpoint. Kámo, tak to ne. Ne! Ne! Tohle je tak stresující situace, kámo. Já mám nejvíc spocený ruce, co jsem podle mě kdy měl. Jestli se... Dostat, fakt nemusím jít zpátky, to ne. No, tam je checkpoint. Důležitý je, že tam je checkpoint, že to nemusíš dát... podle mě ten týpek by to udělal, kdyby byla taková cesta, že musíš vzít 2 checkpointy, že to neuzná jeden, ale to by bylo až moc evil. Ty ve představ si, jak ten gaming ale došel, že třeba před 10 lety bys v téhle hře měl 2 checkpointy a musel bys trát v kuse. Baxi, tak co? Jeď první, kámo. Hej, Joši, jedu za váma. Jeď první, Baxi. Teď ucítíte tu bolest. Ne, ty jsi spustil tu kouli, kámo! Ty jsi to dal? Počkej. Kámo, bacha, ono, když prudce zatáčíš, ne. Mente. Jo? Kámo. Já jsem to dal. Ty jsi to dal? Já jsem to dal, kámo, a to extra těžký, nebrzdi prudce hlavně, ono ti to hodí do smyku hned. Jak jsi to přeskočil? Mente, normálně, mezerníkem, ale kámo, bacha na to, já ti říkám teďka na rovinu.
Jak mám jít? Mám brzdit nebo nemám právě brzdit? Brzdí, ale musíš opatrně. A budu čekat na tímhle checkpointu, na schvál. Jako ten další už je finish. Hoži, už jsem v půlce. Mente, bacha, bacha, kamo. Nejít agresivně hlavně. O oh, můj bože, o oh, můj bože. O oh, můj bože, o oh, můj bože, to je tak Mente, stresující. Nejít agresivně. To je tak stresující. Ještě ta rocková hudba k tomu. A dával si... Dobrý, přijel jsem hrbou. Neťuknou do toho fotbalového míče, to by nebylo dobrý. No, ta jako cesta dolů tohle je nejhorší čas, kam potom musíš akorát rovně, ale bacha, ať nenajedeš moc rychle dole, jinak se zabiješ. To nechci, to není úplně můj šálek kávy se zabije. Dobrý, jedeš fakt pomalu, kámo, ty jsi zabrdil. Počkej, kde je ten checkpoint? What? No ty musíš zase úplně až nazpátek tu cestu. No já vím, ale ten checkpoint no, je až dole. Dolů. To si děláš samozřejmě, když spadnu. No, tak jdu znovu i tam tu tenku. Ano, teďka co no. Zajede man, tak jestli to spadne, tak bude muset od začátku. Jak si, jak, počkej, jak jsi to dal, jak jsi to dal? No musíš tu tenku zpátky. Jeď rychle, Housy, pojď, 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 jeď, ne, Housy, ne, Housy, ne, nabouráš. Počkej, já si jistý, jsi na mě rozjetý. Dobrý, jedem, jedem. Kamo, teď bude muset to, že, glidovat. Glidovat, co? A kam? Kam to vede, Housy? Počkej. Jseš schopnej reálně přežít tenhle ten pád? Já nevím, to se dozvíme. Jo, seš, já jsem to přežil. A kde je ten cíl? Nevím, podle mě tam musíš dojet. Kam já tam gliduju? Já tam taky gliduju. Ne, já už si dolů, já už si dolů. Ne, já jsem se stočil. Já jdu někam úplně špatně. Ne. To nevadí, když přistaneš, tak tam dojedeš. Ne, já spadnu do vody, já spadnu do vody, já spadnu do vody. Jo, to je až takhle daleko vzadu ta platforma. Já jsem padal úplně tady, kámo, to bysme jeli hrozně daleko, Housy. Tyba, to bylo ono. To bysme jeli tak strašně daleko. O můj bože, pojď. O můj bože, pojď. Kámo, to si děláš prdel. Já jsem to pojď, třeba pojď, o vteřinu, o setinu, o milimetr jsem to hitnul, nehitnul. Ne, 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 pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Kámo, kámo. Ne, vlna, vlna, ne, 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 nespadni z kola, nespadni z kola. Ho, yes, ho, yes, můj bože. Tak jo, hoši, máme tady druhý skill test, uvidíme, jak dopadne tenhle. Pojďme si dát všichni stejnou motorku, která nebude customizovaná, ok? A potřebujeme nějakou jako rychlou? Jak si custom? Nebo... Pojďme Carbon RS v základu. Pojďme být férový. Carbon RS, dobře, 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 dobře. Takže možná dobrý. Tak jo, hoši, pojďme na to, 3, 2, 1... A každej za sebe, až do té doby, než se zasekneme a budeme na sebe všichni čekat. Neboj, já to dám. Jako je to zatím velký skill test. A už začínáme, už začínáme. Ne! O. O, moment, co? Tady dobrý. Už ty vole, co? Počkej, moment, tady to začíná. Tohle je easy, tohle je easy. Jo, tak teď se skončil přímo. Hej, ono tě to... Musíš jít opatrně, kámo. Ono tě to boostuje tady to? Ne. Jo, ono z toho hejbe trochu. Oni jsou na vodě totiž a oni plavou, že jo? Jo, plavou, no jasně, to jsou taky ty na lodě, že jo? Ježiši, dobrý, kamo, já jedu. Nějakou špatnou vodu, ne, kamo. Ne, ty nesmíš zatočit, jak jenom trošku zatočíš, končíš. Udělal. Ne, ne. Ne, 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 prosím, ne, no, teď se zvedne voda a pak jak to mám udělat? Já jsem projel to druhý hned, ale byla tam voda, hoši, to nešlo. No, teď jo. Takže já si to mám jako správně načasovat, mi chci říct. Jo. A to okay. Není to na konci taky. No moment, a vy mi jako ujíždíte úplně, nebo co? Ne, počkej, tady už je cíl. Počkat, co? Kamo, já se tam prostě nedostanu, jestli ho to až poprvé, tak já tě zabiju. Dobrý. Moment, to byl takhle krátkej skill test? No, jako je takový kratší, ale to nevadí. Hej, a co mám dělat tady? Co? Ty furt lezeš do vody. Teď! Pojď, pojď! Yes! Pojď. Jedu! Dokázal jsem to! Dobrý, a Bugs už jako dojel? Jo. Tak pojď, to je tvoje. No ono podle mě koukel, co se stane. Ježiš, promiň! Já jsem nechtěl dojet před tebou, kámo, ale mě to tam úplně vyhodilo. Počkej! Ne! Děkuji. Housy! Housy, druhý místo bylo tvoje. Jo, děkuju. Tohle jsem nezvládnul určitě prosím, tak dobře jako kluci. Prosím, to upravil. Počkat, co se stalo? Tady na konci. jo, Baxi, ano, jsi první. Gratuluju. Cítíš se dobře? Cítíš se jako chlap?
extrémně dobře se cítím, fakt jako... Gratuluju. O ne, o ne. My jsme udělali hroznou chybu. My jsme udělali hroznou chybu, se obávám. Já poznám chyby, když se dělají, jo, tohle není chyba, tohle je osud. Máme dvě 12, vidíš ten badge vzadu? To je 12. Já nevidím nic jiného než ten badge. Jak moc obrazovky mi to zabírá. O co? Ty vole, jak se to tady objevilo? Wow. Jak se všichni ne, myslíš, všichni koukali na ty auta určitě ze předu, že? Jo, já jsem se koukal na ty auta. A nebo se to prostě... Ty já tam nedoskočím. Počkej, co až... Hauze, ty jsi skákal, proč jsi skákal tam? Já jsem skákal za tebou a bylo to špatně. Já jsem si toho nevšip, no a ty tam nedojedem. No teď se musíme rozjet a mezi tím Bugs vyhraje. Ne, Bugs se nás čeká, Bugs je hodnej. Jo, nečeká. Bude mega dlouhá. Ty jsi tam nevlezl s tím autem. Počkej, že co? Ne, nic. Jako fakt si tam nevlezeš s tím autem? Jako, jo, vlezeš, ale je to hodně klač. Musíš tam fakt... Kamu, já jsem se tam zasekl! To bude těžší. O ne. Ježiši Maria. Baxi, proč jsme tě poslechli? Jako, já nevím, ale přijde mi to jako kdybych se slyšel a říkal něco jako... Baxi, nemůžeme si vzít tohle auto, nebo se zasekneme. A Baxi, ne, to se nestane. Děláš si srandu. Neboj, kámo, tohle je fakt dobrý auto. Ty akorát nevidíš ten potenciál, jo? Proč jsme toho Baxi poslechli? Proč to děláme, Hauzi? Já jsem byl minule první. Jsem rád, že aspoň máme průhledný auto a nekosíme do sebe, jo, ale... To mě trošku mrzí, upřímně. Mohla to být ještě větší zábava, ale... O, já jsem se někam dostal. Nevím, jestli to je dobrý nebo špatný, ale... Ty jsi tam dostal, what? Co? No, ono to jde. Jakoby jde to blbě. Poškrábal lak. A jako není to úplně dobrý auto, když se kámo, chceš vytočit v úzkém kruhu. Ještě, že umíme driftovat. Tak, skvělý. A pome! Ne. Dobrý. Hoši, omlouvám se. Omlouvám se, poslal jsem vám tam nějaký trubky. Jel jsem hodně pomalu. A ono to vytáhne ten. A jak ne, Baxi, ty jsi vybral auto, který se nevleze na další výzvu. Vleze. Ono je podle mě moc široký. Není, kámo. Ty vole! No tohle offroad, jo. Hoši. Proč je tak dlouhý? To auto je úplně k ničemu! Mente, musíš vyjet ve své auto, jo. Tak tvůj Pokémon, kamo, jen důvod tomu, že nemáš nejlepšího Pokémona, neznamená, že je špatný a že to nedokáže. A já mám nejlepšího Pokémona, dobrý, vejde se tam. Je to v pohodě. Já jsem to říkal, mente. Je to easy. Mně už si nevěříš. Ty vole. Moje velký růžový 6x6Gčko se tam vešlo. OK, kdo tady má ty offroadový skills? Ukažte si na mě. Já kamo, tady, když tady to nejde otočit ani to auto. Hej, kam se tady mám dostat? Tyve, tohle auto ale není 6x6, ty přední kola, tyve, nefungujou. Ne? Nebo to bylo vypadá, že jo, ale... Ale prostě oni mě nevytáhnou. Já jsem se zasek! Jo, já snáším svůj život. Hauzi, kde je tvůj 12 válec, když ho potřebuješ, sakra? No nevím, jsem vypnutej. Šetří palivo, ekomod. Hej, kam se tady s tím mám dostat? Dolů mám jít? Ne, tam jsem neměl jít! Kamu, já nechápu, jak jste se dostali na tu plošinu. Jo, už jsem tady. Dobrý. Jedu, hoši. Mám na vás čekat? Ano. Dobrá. Vyjedu si tady na rampičku. A kam teďka dál? Ne. Jak jsi to dal, mente? Nejsou dost široký, že? Oni jsou akorát. Ne, jsou akorát. No jo. O, co? Co? Tady díra? Ne. Co si děláš, srandu? Projedeš to, Baxi? Já si myslím, že jo, myslím si, že možná na poprvé. Dobrý, já tady na vás budu čekat a easy. Koukat. Mám to. Dobrý, tak easy. Pojď. Jsem na cestě, hoši, jsem na cestě. Pak jednoduchý, kámo. Nemůžeme vyhrát. Hoši, koukajte se, fakt jednoduchý, si... bum. Co to dělá tady? Co vybuchuje? Nevím, proč to vybuchuje, já to byl v těch trubkách. Čekám na vás. Je to... Dokonale zpívá. O. To bylo vedle. Nevadí. Já tady na vás čekám víceméně. Já tam hned budu, kámo. Hoši, já bych potřeboval, aby do mě někdo šťouchnul. Nebo já... To nejde. Samozřejmě nejde. To nejde. Do řetě! Tohle bylo hodně těsný. Právě jsem dal takovej skok, že sám nechápu. Ale jsem načekal... Ne, wall ride s 6x6 autem. To je asi first time věc, kterou jsem nikdy nedělal v GTAčku.
Jedeš rovnou dál, jo? OK, tak jedem. Zkusil jsem to. Kam jako pezem jedete, jo? Ne. OK, já čekám. Děkuju. Sice jsem to dal, ale čekám. Tak jo, Hauzi, pojď. Tady asi to není úplně správně, ne? Jedeš, Baxi? Ne. Jedeš? Yes. Dobrý, hey. Bax tam je. Tak jedem dál. Velká pneumatika. To mě trošku rozhodilo, nebudu lhát. Ty vole, to je zase z tebe výjezd tohle. Tak pojď, přes velkou pneumatiku. Projeli jsme a jedeme dál. Vytáhne toto auto? Jo. Jo, vytáhne. Ups. Oh shit, tady je to jsou... 6x6. Kámo, tohle ne. Tak co, mente, pojď. Tohle je zákeřný. Tohle mě vůbec... Ne, to se mi nelíbí. Tohle úplně šikanuje moje auto. Proč mi tohle děláte? Úplně mě to pošťuchuje. Jedete za mnou? Jo. Tak pojď. Další wallride, hoši, ale jenom takovej dětskej, to není ani wallride. To je prostě, jo, že jedeš po okraji. Dobrá. Ne, dobrý. Je to easy. Pořád to je easy, hoši. Jedu nahoru, jak to jenom jde. Já zatím v pohodě, jo? Ahoj, zatím v pohodě, zatím já, v pohodě. Mně se nedaří, hoši, já jsem radši stichal. Ahoj, to tady musel za tebe, kamo. Tak jo, dáme si takovýhle krásný nájezd, aby jsme nepadali dolů. O ne. Dobrý, asi jsme to projeli, hádám. Jo, projeli, sice to nebylo úplně čistý, ale průjezd je průjezd. Nikdo se na to neptá. Jedeme takovou lehkou offroadovou cestou. A zase zpátky. Ne, trojtej looping. To se mi nelíbí. Trojtej looping, hoši. To ne. Ne. Já naštěstí jsem tam ještě nedostal, takže... Dobrý, projel jsem ho. Wallride přes budovu. Ne. Hoši, už asi vím, kde na vás počkám. Je tady wallride přes budovu, kde je spoustu věcí, do kterých můžete narazit, jako jsou lampy, okapy. A je to tak úzký, že pokud se jenom trošku pohneš, tak to nedáš. To frustrující, tak tohle ti kam vezme. Tobě tohle taky přišlo frustrující. Ne, já tě chápu, ale já ti říkám, že to další je horší. Do prdele, yes! Jsem tam. Tyjo. Já se zatím snažím přijít na ten další jako dát. Počkej, ty jsi na to ještě nepřišel za celou tu dobu. Jak dá ten další? Mám nějakou ideu, ale... Máš ideu, jo? Jí realizovat, jo? Jak moc správná ta idea je? To jsem neviděl. Je to prostě takový, že když jdeš do školy, tak dostaneš dvojku, ale není to stále jednička, jo? Ale víš, že už jsi dobrý, ale ještě to nestačí. Spíš jdeš do školy, dostaneš pětku a nechápeš, protože jsi myslel, že to bude jednička. Okay. Co tady? Teď jedu přes tady tu věc, která mě zmáčkla, jak... Nevím co. Teď vědu přes tohle, to chápu. Okej, okay, to nebyla ta cesta. Yes. Dal jsi to? Nice. Jo. Hele, jak jsi to dal, Baxi? To jsi grindnul? No, kde? Takový ten přejezd mezi těma trubkama. Jo, počkej. Jo, ne, to je to, co neumíš dát. To je to, jak se musíš dostat na ten obrácený sklon, že jo? To je to, co tě trápí. Jo, tohle mě trápí. No. Aha, tak to je v pohodě. Jo, dobře. Hele, jak jste to tady na konci tady, co mám jako udělat? Jo, ne, aha. Ne, kámo, proč auto tolik skáče? To by s jakýmkoliv autem bylo easy. Já vím, aha, nejde mi to, že? To by to taky nejde. Zkoušel jsi to i obráceně druhou stranou? Jo, já se trošku bojím, že to nejde. A já jo, jsem tam, se nedokážu. Jsem tam. Já jsem jdu. O ne, hoši, ale tohle není to nejtěžší. Tady je looping. Ne. Tak tady je svinskej. Kamo, tady ale nechutnej. Počkej, ale on je tam checkpoint? Není tam checkpoint. Kamo, tam není checkpoint potom. Potom, co dáš tady tu tyčku, tak tam není. Není. Dobrý, jsem tam. Zkoušel jste to někdo ze strany? Zkoušel jste to někdo ze strany nějakým způsobem? Musíš úplně rovně, no víc napravo, Baxi, než rovně. Do pr... Já hezky, ale zkouznu, když se mi to povede, to musí mít prostě rychlost akorát. Úplně doleva, kámo, úplně doleva. To nestačí. Dal jsi to? Ne. Ty vole, to je vynášivý šíleným způsobem. Ty vole, ale to je tak debilní tohle, tak debilní.
Kamo, tak já na to počkej, víš, jak kamo, to najdu? Kamo, ne, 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 já jsem dal ten dvojtej looping a nedopadl jsem na tu poslední platformu. Hele, jestli, můžeme tady zahájit hlasování. Vzhledem k tomu, že tady tu mapu děláme už 28 minut a celkový natáčení našeho GTAčka trvá 2 hodiny a 2 minuty, tak zahajuji hlasování o dočasném odložení finiše této mapy. Pokud ho odhlasujeme, tak v příštím mým videu ji dokončíme. A pro co hlasuješ ty? Já hlasuji pro ano. Jako dohrát tak? Příště. To je zajímavé, já dohrát. Jsem hlasoval pro Piráty, já si prdám. Ne, ježišmarja! Ne, já hlasu. Sorry, špatný moment, samozřejmě, dáme to příště a vezmeme si něco jde od 6 kolky, protože myslím si, že nám prostorují život. Okay. Kazí nám život. Tak jo, pro co hlasujete vy? Já hlasuju pro, chci pokračovat, protože stejně přehlasujete a aspoň nebudu to za pusy, že... Ne, musíme hlasovat všichni. Musíme hlasovat všichni pro jedno. Musí to být jedno. A nebo pokračujeme. Takže Hauzy, ty to musí říct. Hauzy! Kolik mi dáte? Kamo, pozvu tě na jídlo. Možná. Nějaký, ale třeba něco levnějšího, kamo. Takže tam, kde jsme byli včera, jo? Tam, kde jsme byli včera. Ne, tam, kde jsme byli včera. Nepůjdeme na korejský barbecue, Hauzy, na to ti nebudu zvát po druhý. Ne, ty řekne jakýkoliv jídlo. Hele, hoši, tak se ale rozhodněte, já jsem z toho. Ne, dobře, kašle na to, na benzínce, ne, reálně to co nejde. Ty na to? Reálně to nejde, ať ne. Tam lidi pošlou video, jak to dávají. Ne, reálně to jde, já jsem byl úplně u checkpointu, jenom... Oh. A dal jsi to? No nedal, já jsem spadl třeba metr vedle toho checkpointu. Já bych potřeboval nějaký tutoriál, takže pokud mi někdo hele, pošle tutoriál... Já přísahám, že já to dám s tímhletím autem celou tu mapu, ale musíme si to nechat až do příštího videa. Takže já vám pro tuhle chvíli děkuju za to, že jste koukali, byli jste skvělí diváci. Pokud se vám video líbilo a pokud chcete, aby jsme to dohráli, určitě nám dejte like na tohle video. Podívejte se na kanále kluků, protože tam teď jdeme natáčet něco dalšího. Mějte se krásně, uvidíme se zase příště. Čau! Yes. Já se nechci vidět příště.